Kupujte limitovaný merch v popisku videa. Dneska si zahraju Brawl Stars na ovladači. A není to vůbec fake, protože momentálně když mám ovladač, který může teď cokoliv dělat. Třeba kliknout teď na F-ku a mám tady krásně rozkliknout od toho kikta. Takže pokud se ti dnešní video líbí, tak se samozřejmě hoďte like, tak je odběr se zvonečkem pro další takhle podobná videa a váš děti takhle neubudu. Takže pokud nechceš, aby ti neušly takové vychytávky, takže jsem vážený odběr. No a je úplně všechno zdržování, jdeme na dnešní video. Takže jsme tady jdeme krásně do Brawl Stars, kde momentálně když jsem teda na počítači, jediný kde teda ovladač se moc nepodporuje, tak právě na olobičku, kde musím prostě ovládat myškou. Pokud vás zajímá ta Brawl Stars na počítači, tak o to mám taky video. A to video se vám extrémně moc líbilo a váš bylo hodně populární, takže vám přeji tohle video se vám bude líbit. Protože v tomhle videu bude taky tutoriál, jak můžete i vy mít ovladač a spojený s Brawl Stars. Úplně předtím bych vám chtěl ukázat, jaký mám nastavení na ovladači. Jak vidíte, jsem krásně veře, mám tady ovladač a prostě jak vidíte, můžu teďko ovládat, jak vidíte, ještě jsou webkamery. Kam je to docela hustý, jo, jako vidíte, já můžu tak krásně mířit. Já vám teď ukážu, jak se to dá dělat, jo. Úplně mám klasickou, mám tady to ovládání, to mám levým tímhle směrem. A to je prostě jednoduchý, prostě mám to tady i vlevo ukázaný. Potom tady mám míření klasické, což je tady tímhle, tady tu pravým a můžu to tady otáčet vlevo a vpravo, což je taky v pohodě, prostě můžu takhle krásně vystřelit, což je wow. Samozřejmě tohle všechno můžu dělat i zároveň a prostě krásně takhle můj mířit. Taky můžu vystřelit tady tímhle, jak se míří, prostě takhle tím klikáním, ale to je strašně složité to klikání, takže mám i tady na tomhle dalším horním tlačítku, což je tady takhle nahoře, můžu taky dělat auto aiming. Pak už to mám ultinu, což mám nastaveno X-ko, kterou teďko krásně dám, tyjo, nice, kámo. Jiná strašná videa u ovladače, nevím, jak se to dělá. Budu rád, když mi třeba pomůžete v dokumentářů, ale nevím, jak udělat, aby jako se dala mířit ta ultina. Momentálně, když se nabiju ultinu, tak jedině prostě X-kem můžu teďko jenom kliknout a dáme to auto i mým jakože ultinu. Dále tu ještě mám gačičku, kterou prostě dám Ačkem, zmíním to teďko jenom tady tu ultinu. A pokud mám hypercharge, tak Bčkem můžu taky kliknout. Momentálně, když mi to tady dá krásně mířením, ale tím právě dám hypercharge. Takže to je všechno tady to míření. Nějaký se vám to nastaví hned, jak budete mít to ovladačem, nějaký se musíte přenastavit, takže když vám můžu pomoct, jak to přenastavit, že když dáte tady tu klávesnici, dáte Control Editor, který už nově můžete nastavovat a takhle přejíždět. A když to přejdete, tak už tady kliknete něco na ovladači, co chcete, aby vám to klikalo. Momentálně když se to až odstraním, jo. Takže jsou opět zpátky v lobíčku. Já teďko se naučím Brawla, který nejnižší, což je momentálně kvůli Melody, abych si to moc nezminusoval. Zapnu si tady hezky solo shootdownky a pojďme si zapnout a uvidíte, jak se mi daří s ovladačem. Protože popravdě už jsem před kamerou testoval tady krásný ovladač a jakože už jsem to teda testoval, ale jakože za mě jako docela fajn, kámo, jakože dá se na tom hezky rád, můžu krásně jednoduše klikat jenom tlačítkama a když se na to naučíte, tak je to docela dobrý. Momentálně, když se někdy stává, že se musím na to klikoukat, kde to je, ale jako dá se na tom hrát, kámo, je to strašně dobrý, jako by popravdě. No. Počkej, ale jako z Melody se mi docela dobře hraje, protože je má málo poárku, jo. Já teda popravdě to jsem se jako si rozhodl na Instagramu, tak já bych se chtěl na tom ovladači popravdě naučit. A takže se dejte odběr zvonečkem, protože plánuji na tom ovladači dát rank 25 a uvidíme, jestli se mi to vůbec povede, protože bych se chtěl na tom učit. Takže dá se na tom strašně dobře hrát a strašně dobře se mi tam na to hraje, jakože. Jedině ta nevýhoda, který jsem tam zjistil průběhu, když jsem to hrál, tak když míříte tak jako normálně na mobilu, to můžete strašně dobře přejít, ale tady je strašně omezení to jako to otáčení, nebo prostě musíte fakt jako těžce se na to otáčet. A na mobilu můžete jednoduše z hora na dolů. Kamočky, já ale musím se soustředit, jakože já docela prodávám. A teď se mi to odpilo a napojilo, super, kámo. Jo, to je taky nevýhoda, protože já mám strašně levný ovladač a kámo, tady mám to na kábel a strašně se to odpoje. Takže já to 25. rok by byl jako dobrý, bych se nakoupil jako lepší ovladač, který by byl bezdrátový. Ale možná je to challenge, jo, ale jako hodně kámo to vydarovalo ještě před videem. Další velká nevýhoda u ovladače, že se mi strašně potí ruce, hlavně teď, když je léto, kámo, vidíte, asi nevidíte na té kameře, tak se mi strašně potí ty na tom ruka, kámo, to je extrém. Já bych se měl teď otevřít okno, ale jako za mě jako docela dobrý, jako by, počkej, já tady hezky zničím česku, doufám, že nikdo není tam v tom keříku. Ok, nikdo tady není a já se můžu rovnou vzít tady krásnou čestičku, uvidím, jak se mi daří. Tohle barouko se mi to jakože nejlépe hraje, jakože nevím, jak na to jsou ta házeči, to zkusíme tam v průběhu videa, nebo třeba spešovat, uvidíme, uvidíme. Ale zatím na tohle jakože docela dobrý, kámo, hlavně počkej, dáme auto aiming krásně. Jakože když jsem na tom hrál poprvé, tak jako bylo to trošku složitější, momentálně, když jsem trošku na tom naučený, už víme, jako kde co je, ale jakože musíte se na tom naučit, abyste byli dobří, jo. Kámo, ale ok, dobře, tady hezky bojou mezi Melody. Nevím, jestli vůbec dobrý nápad, kámo, bojovat proti 6 pavrové, ona ta utíká. Ok, dobře, bojuje tady, je docela problém, já teď vidím, že let's go, dám si gadgetku. Počkejte, nikdo je, počkej, dám si Ečko, ne, počkejte, Xkem, ne, počkej, ne. Dobře, tak jak vidíte, teď si dělal chybu, že jsem si prohodil na míření. Musím se pak dívat někdy, prostě tady to, kde mám klika. Já se mi to odpoje. Hej, kámo, to mě nervuje, kámo, to se já stanu. Právě se z minusu kvůli tady ta věci. Fuj, kámo, já bych se měl na to naučit a hlavně mě je strašně vedro, jo. Já jsem tam s Melody hojně hrál, pojďme si zkusit, jaký na tom třeba budu nějaký házeči. No, počkej, jdeme ještě předtím tady na ty nějaký ty splešovatý. Zkusíme teď mi koušet, docela se bojou ty poárky, ale pojďme play, kámo, se zdraví, jestli vůbec jako třeba dobrý jako nějaký specifický brawler. Ok, kámo, se zdraví, jak to bude, kámo, jediná věc. Počkej, jo, já už jsem Melody, já jsem se nezvykl. Já strašně hustá věc, což je na to ovládáči, že mi to vybruje, kámo. To je strašně nepříjemný, když to vybruje. Já nevím, jestli se na
ovládáte to ovladače. Ale to strašně vypadá takovým tím nepříjemným jako věcem, že to strašně jako takovým do otáčky. Teď já nevím, dávno to se dá stejně jako vypnout, ale počkejte, doufám, že vyhraju, kámo. Máme docela málo nápojí, počkej, dáme to. Ne, já to nedávám, okej, dáme jenom kačet maximálně, ale zkus pomalej se mi. Okej, buď tady není dobrý, ani ta baby, a hej, to já se mnou. Ale vylová, hej, kámo, že bychom si jako dali trošku jako high five. No, že bychom si dali, počkej, jak si mířit, kámo, já si na to hezky namířím, let's go. Počkej, dáme kill na to dnešní video. Ještě poslední, ne, on mě ovládá. Okej, to se já stanu, ne, počkej, teď musíme dát gadget, počkej, dáme gadget, ne, on mě teď se zastavil, to se já stanu, ne, on mě dá do nové dimenze. Hej, tak ty jsi takový sráb. Okej, dobře, tak teď nic, a já nemůžu ani zrušit ten auto, jo, jinak to mířeně nejde ani zrušit, jo. Takže tomu vážně musíte promyslet hlavně, jakou stranu dáte, protože kámo, to je extrémně složitý. Počkej, ale já bych chtěl ovládat, dát kill na dnešní video, já už se to dál dříve, ale jako je docela hustý, že nikdo neví o tom, kdy jsem na jakém zařízení dal jako kill. Hlavně na ovládači, já jsem nikoho neviděl, že by hrál Brutus na ovládači. Já jsem jeden z 0,0%, který by se opravdu chtěl naučit, jakože na ovládači, kámo. Ale počkej, co to zavibrování? Kámo, hej, ten ovládač má tak nepříjemné o jako vibrování, popravdě, jo. Já mám malou životu, měl bych se soustředit a já bych chtěl kill, tyjo. Mě zajímá docela dosti a budu se zrovna jak na to bude. Počkej, mi to mě míří, mě to nechce mířit. Kámo, to je extrém. Teď už mě to jenom slo. Jo, už mi to už to myšlete. Měli se trošku buguje, je to ta problém Bluestacku, ale já zabiju jako Bibi, je docela na tom jako špatně. Kámo, já teďko přeskočím, ne, počkej, ono teď přeskočilo špatně, pojďme, ne, gadgetu. Já jsem dal ultinu, super, já se strašně prohlázím. Okej, dobře, jdeme na koridoru, se, teď mám malou pavru. A ne, do mince. To si já sadnu zase srabe. Okej, oni šli někam tady do kaře, ne, okej, jsou tady někdo, oni tady týmu, ale okej, že na něho. Teď tady dorazím, let's go, přeskočil jsem ho, pojďme to dorazit ještě jeden. Gadgetu, ne, já jsem dal hyper shot, ne, kámo, já tady fakt rohlázím, někdy ty střely, a já se prohrál. Ale jsem spokojený, kámo, dali jsme na ovladači kill, kámo, okej. Pak nikdo prostě nemůže vědět, kde to zabím, já jsem dal reálně kill i na noze, jo, to tak je super video. Hej, zatím se mi docela daří, kámo, jsem docela v plusu, to je docela dobrý. A pojďme to vzít starou, kámo, na velkým počítači. Hej, já doufám, že tam padne nějaký nový skin, kámo. OK, superka. OK, prosím, nějakého dobrého brouna, prosím. OK, dobře. Tak doufám, že něco aspoň zajímavého. Já jsem chtěl méně vidět jako vytáčení na počítači, ale jsou tady blinky. OK, na to je docela malá šance. Ale škoda, že tam padne nějaký nový brouna, jako bylo by docela hustý na té velké obrazovce. Ale pojďme vybrat dalšího brouna, který by byl docela zajímavý na dnešní video. Jako art je docela jako strašně složitý sniper, proto jsem si myslím, že bylo docela jako unlucky jako mířit tady na tom ovladači. Spíš bych si chtěl zkusit třeba tady tyhle krásně házeče. Budu se dneska hodně hodin na té mapě, tady jsem jeho nicky jako na čem daří. Tak uvidíme, jak si ta s házečem bude dařit na tomhle ovladači. Ale mě v tomhle bych si chtěl zkusit, jaký problém byl ta hodně dobrý na tom ovladači a zároveň by se mi mohli do komentářů poradit, ti, co jste ta hráli na ovladači, to jsem myslím, že skoro nikdo. Jak nějak speciálně ovládat třeba, nevím, jak abych zrušil třeba autem nebo abych mířil s ultinou, kámo. Já třeba tohle neumím. Já nemůžu ani zničit tady tu ultinu. Ono to nejde zničit, kámo. Dobře, tak vidím tady docela bu, kámo. Ono tady to, vidíte tady ten ovladač, on tady jakože když to zničí, tak ono se to nezničí tady ta ultřela, kámo. Dobře, tak to docela unlucky, kámo. Dobře, tak házeči jsou totálně špatně na ovladači. Já vážně nemůžu zničit prostě ovládání, kámo. Já tady maximálně můžu takhle maximální tady té střele. A nebo zkusit sestřelit tady to do Majka. OK, dobře, to nic. Ne, je tady let's go, kámo. Nemůžu jak sestřelit. Ne, tady Cordelus. Ne, ne, jak ty, já nemůžu. Já, počkej, vidíte, já nemůžu ani dělat menší. Já můžu maximálně přes autem. Hry nikdy skoro nefunguje, to si já sandu. OK, dobře, právě co se teď se házit, že nejhorší na ovladači, to nikdy nehrajte. Já jsem si kvůli vám právě zmínil svá poárky, abych si to jako za vás to otecoval, že ovladač na házeč je váš špatný. OK, pojďme si zkusit dalšího brora, který by se mohl, jako jsme třeba Angela. Vážně mě zajímalo, jak třeba vypadá míření jako za na ovladači, s tím jako více natahovacím brorem Angela. Jak už je popravdě s Angelem vůbec nevím ani na mobilu, kámo, tak se zrovna jak budu dobře snipit tady krásně na počítači. Teď tady vidím na aktivního člověka, tak doufám, že nebude teď aktivní, jo, je na aktivní. Počkej, když máme autem, tak je to klasicky tady tímhle tlačítkem. Počkej, trefíme ho, netrefíme ho. Kámo, radši bych měl mířit, že s autem to nejde předměnit, ale on se hýluje, ne. Hej, to si já sanu, ne, OK, dobře, jak vidíte, tady to není dobrý, mě to nechce zrušit. Asi nevidí, že možná mě trolí a myslím si, že já jsem vážně nějaký, nějaký noob, tyjo. Jsem maximálně noob na ovladači. Kámo, ne, tady to není dobrý, kámo, je to F-kem, F-kem, dobře, musím uskočit, dobře. Musel jsem se podívat na ovladač, tyko, popravdě. Já vždycky zapomínám na ty gadgety, kámo, to je extrém. Má to mít něco jako divné, to je strašně takové omezení, jako divné, ale to chápu, že je na klavesnici by bylo. Já ani netrfím nikoho. Ne, tady ještě, OK, já budu zkusit, OK, ještě, že jsem si pamatoval ty klávesy. Kámo, málo životu. Ne, OK, dobře, tady si oni týmujou. OK, já se nemůžu ani dílovat, počkej, tak to ne, já radši se uskáknu. Ne, ne, já tady mám ultinu, na to si až srandu. Angelo, kámo, já nemám ani na mobilu, ani na ovladači, je to extrém složitý problém. No. Radši se pojďme rovnou vybrat nějakou jinou brora a já bych si teď rovnou vybral nějakého trošičku lepšího. A to spíš brora, který je více na blízko, takže vezme třeba šelinku a ještě bych si zkusil 3 metriku, jak je třeba na ovladači. Jo, tahle vipe mapa by neměla být špatná, tak pojďme odplay a uvidíme, jak se nám daří ještě 3 metry na ovladači. Ale jsme veře, kámo, já doufám, že nebudete docela smutný, že budu špatný. Ale mám tady boa, kámo, to vaše to bude trošku na triarda. Kámo, co já sanu, počkej, dáme tady auto aimik a já nechci hlavně prodat. Ne, dobře, tady ještě douk, to si já sanu. Ne, první kill. Okej, dobře, já vám, že to tlánu, kámo, já jsem se soustředit. Pojďme tady někoho sestředit, mi to nedemenčuje. Mě to tady bojovalo, kámo, co to je za buk. Počkej, dáme si gažitku, kámo, let's go, pojďme tady někoho trefit. Let's go, trefu tady se někomu, ale teďku, jo, dobře, ještě jsem se trefil. To byla na fail hru, to si já sanu, oni mají 4 killy. Počkej, ale kdo vám to dáme, počkej, dám nějaký ten mít. Dám si gadget, kámo, trefím tě. Yes, kámo, za
zabil jsem někoho. Vidíte, jak vidíte, na ovladači se dá umířit. Jenom se vášně musím naučit, kámo. Kámo, dám Ečko, dám Ečko. Pojďme to se střet, let's go, pojďme šát gačičku, pojďme trfit. Oh, dobře, zabili mě. Kámo, tohle rám nevypadá to přes, sorry, kámo. OK, dobře, tady. OK, dok, já nemůžu ani se střet, já mám málo naboj. Dobře, zabij, jo, tady to se stanu, já tě nemůžu ani zabít. Vy nevíte, že já tady dělám těžce na ovladači, vy mobilní hráči. Okay, dobře, tady. Ne, nejde to, kámo. Právě vás zbývá poslední kill, dáme to. Let's go, dáme se jako dokukle. Já budu přivrát na ultinu. Pojď, let's go, kámo, let's go. Teď jsme někoho zabili. 5 kill, 9 kill, dáme to, ne. Já mám to hlavně získat s tím ovladačem, jo, takže musím se soustředit maximálně. Počkej, dáme tady krásně gila. Ne, nezabijte mě. Okay, srdčky na mě chtěl jít, ale já tady radši budu trošku zadu. Hej, kámo, let's go, zabijte srdčáka. Ne, hlavně mě ne. Hej, tady tu banana na pinavou hru, my tady furt držíme. OK, dobře, zabili jsme dalšího člověka. Jsme uhýbat, umím, ne, kámo, let's go. Počkej, umím uhýbat, let's go, kámo. Okay, teď jsem mohl jít doprava. No tady healuje, tu si já stanu dogu. To je extrémně OP, oni jdou nahoru a 16 sekund. Ne, hlavně jsem jim blízko. Musíme teďko na ně, teď nebo nikdy, počkej, ne, on není na mě, teďko ne, haj, proč až ne, teďko ne, proč až ultira. Let's go, já jsem ještě jen rozklikal. Dobře, nakonec jsem to zkazil já, kámo, já jsem vůbec neměl, jako jsem vám klikal, jsem klikal na všechno. Hej, tu si já stanu, kámo, tak dneska jsem dostal v minusu, ale je to underdog, nice, kámo. Kámo, tohle video strašně složitý na přemýšlení. Napište mi do komentářů, jestli by bylo reálný dát na tom rank, ale musel bych se na tom mladší extrémně naučit. Takže pokud se ti dnešní video líbilo, bude za like, tak je odbrzočkem tady jdou žádná další brzo zvedá, takhle speciálně můžete zjistit další takové vaše speciální, které nikdo nedělá tady v Česku. Hej, u mě zkrásně a u dalšího brzo zvedá, čus.